Čau lidi, tady je Mirčík a vás opět po nějaké době bohužel vítám u dalšího videa. Proč bohužel? Bohužel není protože vás vítám u dalšího videa, ale bohužel po takové době. Asi jste si všimli, že ačkoliv jsem slíbil, že další video bude co nevidět, tak nebylo. Má to jednoduchý důvod, který vám vysvětlím hned po té, co se tady pokecám s Ezekielem. Má trošku takový žlutý ksicht. Kámo, je ti dobře? Nemáš nějakou žlutenku? Aha. Lepší zbroj, ten bude určitě důležitý, nebo ten určitě bude, to znamená, má podivný jméno Ezekiel a má na sobě takové divné hadry, on každopádně bavit se s námi nechce, my se s ním tedy taky bavit nebudeme a pokračujeme dál. Jinak, možná jste si všimli nějakých změn, já osobně Fallout nehraju tak často, takže úplně nevím, co tu bylo, co takhle vypadalo, co takhle nevypadalo, každopádně ten strom vypadá jinak, jak vypadat určitě neměl, nebo obecně. Je to proto, že jsem si sem dal ty, nebo zkouším, módy, které jste mi napsali dolů do popisku nebo do komentářů vlastně u minulého videa, takže vlastně zjistíme, jak to s tím bude nebo nebude fungovat, když tak to pak zase vrátím zpátky při nejhorším, uvidím, zkouším, v každém případě se mi to líbí. A ještě furt jsem neřekl vlastně, co byl za ten problém, no jasný. Problém byl v tom, že mi odešel router do věčných lovišť, přece jenom jsem měl docela dlouhou dobu a chtěl jsem si přece jenom stáhnout ty módy, hlavně o to ani tak nešlo, jde tu o to, že jsem nemohl ani moc stahovat, ani uploadovat, prostě strašně nestabilní připojení. Ku podivu třeba Dota hrát šla, jakoby i stahování některých souborů šlo, některý ale zase vůbec nešly. A teďko mi to trošku laguje, což mě vadí, já musím s tím něco do příštího videa udělat. No, každopádně zaměřím se na to příště, teďko to, no do prčic, je to hnusný. Ale snad to přejde. No dobrá. Tábořiště Mountain Shadows. V každém případě teď už od dneška vlastně frčím na novém routeru. Ping se mi snížil asi 6x, což je super. A ten starý už jde do šrotu. Takže, hele, je tu někdo? A vidím nějaký, jo, tak prach jenom zvířený. O, ten to asi nezvládl, ale už je tady nějaký pátek, kufr prázdný, nic, fajn, jdeme dál. Vepřové s fazolem, beru moderní lékař, se taky může hodit vepřové s fazolkami, jasná věc, ale nikdo tu není, což těžko říct, jestli jste lepší nebo spíš horší, mrtvoli, no. No nic dělat nemůžeme. Nic, no tak dobrá, nevím, proč jsme teda našli teda ten tábor, když tu vlastně nic moc není. Je tu teda ten moderní lékař, takže určitě si ho pročteme. A jinak, co jsem měl dneska v plánu? Já jsem tak promýšlel, kam bych se podíval. Dneska nemám moc chuť se toulat někde venku. Nemám, ačkoliv jsme poblíž už tady krásnému městu. Ale. Chci se vydat někam úplně jinam. A možná už tušíte, bude to interiér. Je to prostor, který je na mapě už teď vidět a je hodně blízko. Je to Vault 34. Přece jenom Vaulty mám rád, přece jenom to je Fallout a myslím si, že vlastně v New Vegas jsem ještě v žádném Vaultu nebyl a jsem strašně zvědavý, co v té 34 bude. Jestli tam budou nějací nepřátelé nebo spojenci, vlastně co to tam proběhlo, odtajnit trošku ten příběh, co se tam vlastně stalo nebo nestalo a přece jenom trošku zjistit něco nového. Přece jenom Vaulty mi přijdou, no vím, hodně zajímavý, ale furt mě štve to sekání a to se mi nestalo. No vidím, nějak to pořeším zase do příštího videa, musím to nějak vypilovat, přece jenom, nevím, no sakryš, furt to je nepříjemný. Dobrá tedy, takže, a dostali jsme se k táboru golf, tady nahoře jsem viděl nějakého člověka a dokonce vidím i na radaru, ale nejsou to nepřátelé, takže nejspíš to bude RNK. Jo, RNK podle uniform, voják RNK, přesně tak. A podívám se do toho tábora, jsem se zvědavý, na co tam narazíme. A tady vidíme nějaký stan. Nějaký zdravotnický stan. Kové dveře otevřeme, podíváme se. Jinak změnila se mi ikonka nahrávací a spousta dalších věcí se vlastně změnila tím, jak jsem použil ten texture pack. V každém případě napíšu určitě módy, které používám momentálně dolů do popisku videa. Zásobiléku, máš něco, co bys, 12 zátek, to je dost, má docela dost steampacků, kolik máme steampacků my, super steampack 4 a steampack máme 34, to je dobrý, to je hodněkrát, a když výkací bombony, když se o tom je moc nedáš, něco, co by se dalo prodat,
Steampack je za 46, co? Zloděj. Lékařská brašna se vám taky bude hodit, Flamer Pistol určitě, jo. S tím se můžeme trošku vyblbnout. Já ti asi zatím nic moc prodávat nebudu. Stejnak mě, ne, že bych toho měl nějak moc, takže... Bankovky taky nic neváží, necháme si je. Zatím si to nechám. Goodbye. Co to máš na stole? Oh, proti... ve skrytu. Pam param param pam param param. Vůbec jsem tu nebyl. Proti jet. Ještě morfium. Ještě něco tu máš? Super, stůj pěkno, pecka. Karma, kašna, karmu. Chorking. Pilka na kosti mě netrápí. Kleště, všecko asi. Jo, nic víc tam nevidím. Počkej, odhalen. Ne, ne, to nechci. Co když si skočím? Dobře, tak to asi ne. Aha, vidím. Skalpel. Všecko. Ne. Morfium. Stojím mu na stole, on mě nevidí. Tak, jdeme dál. Takže, trošku jsme ti... Nechtěl by si ode mě koupit nějaký, jakoby, věcičky, co? Nějaký morfium? Nebo nic takového, ne, že bych to teďko čorknul od tebe, to ne. To by mě ani nenapadlo. O, máme žižu. OK, napijeme se. Hned co vylezeme ven. A... záchod? Ne, to je bedna. Zajímavý, že jsem nikdy neviděl záchody. Jaký latríny nebo jak něco. O, mají docela pevný ty stany. Dokonce i skákat se na tom dá. V každém případě mají tu pěkný jezero, podíváme se. Určitě se podíváme. Takové pěkné zítky, docela fajnové opevnění. Klídeček, hele, voda. Voda, která není radioaktivní? Cože? Tak co se napijem? Dehydratace klesla, to je dobrý. Dokonce jsme si trošku hýlili. Skvělý, to wow, to se nevidí, to, že by se pomalu svět dával dohromady z radiace. No to asi ne. Ale v každém případě nejsou tady žádný potvornáci, který nás chtějí sežrat nebo zabít. Jezero Las Vegas. Tohle je jezero Las Vegas. Jediné menší jezírko, ale je tady čerstvá pitná voda, což se moc často nestává, jsem tam nějaký ten burdílek, ale rybičky dokonce. Co je to proti té pohodičce zaplavat si v čerstvé vodě, ale seká se to až ve mě to. No, dáme si ještě jedno loka. Jak to ten díl snad přežijem, doufám, že nebude posunutý zvuk díky tomu, co se taky občas může stát. A vrátíme se zpátky do toho. Do toho tábora. Jenom tak v rychlosti to ještě omrknu. Tady vidíme nějaké stany, nějaký zhrouceniny, nějaký budovy nebo co. Jo, to jsou nějaké cvičiště. OK. Takže vzal bych to do jedné budovy. Nebudu to moc zdržovat, nechci se tady vykecávat. Chci mít i trošku food. Kantýna, nechci do kantýny, chci nějaký velitelský stanoviště. V každém případě, i když to neproběhne dneska, slibuju, že se sem někdy podíváme. Čau. Pověz mi, co tam bude. Takže klídeček, pohodička, cigárko, klasika. Poindexter, aha. Okay. Aby nás miloval Ježíš. Fajn. Proč máš to? My víme, že má strach z boje? Jasný, super. Keci, keci, vůbec mě to nezajímá. Pověz mi, co ještě? Jasný, takže už po válce, brahminy. Nějaká zmutovaná kukuřice. OK. Fajn, goodbye. Pozdravuji vlaštovky, budu pozdravovat. Tam jsme byli v tomhle stanu, nebo to není on? Ne, v tom jsme nebyli. Nebo jo? Já už nevím. Ne, v tomhle jsme nebyli. Byli jsme v jiném, jasný. Hele, tady nějaký šéf. Jo, je to šéf. Ach, čertu. Taky tě rád vidím. Takže vypadá, že tady to je opravdu klidný. Sranda, zase sem posílají břidile budíš kyčeli. OK.
Zdá se, že si svými vojáky trošku zklamán. Takže fakt je to takový tábor, kde je klídeček, prostě pohodička, zašívárna a celkem pro nás nuda. OK. Oh, fajn. Tak proč ne, mi může pomoct? Aspoň si trošku vylepším možná karbu. Když jsem tam něco čertem. Tak přece jenom nám to úplně neprospívá. Lajky našich zmatků. Nechtěla jsem se. Aha, ona to je žena. Bylo teda aspoň podle toho překladu. No moc teda. Nevypadá na ženu, McCready, co? Co? Nějaká taková fešanda? No, moc ne. Tak Renka. Co to je za čas? Krátce přežití. Nějak z boku, co? Co? Co zhledu takhle přes? Ježíš, co čumíš? Škoda. A co tu máte ještě? Kolečko zubený, rádia, beničky nějaký, bedna s municí? Ha, nic, jdeme dál, nic, co? Tady. No, beru všecko. Já tam vidím ještě jednu vzadu. Beru. Tam, ková brinka, co? Co? No, geniální. Beru. Vůbec jsem tu nebyl. Vůbec jsem nic nečorknul. A teďko vůbec nejto zpětí, ne, není. Jo, všechno jsme tady vyprázdnili, až na tu kovou bedinku. Jo, tam už jsme byli taky. Super, takže mizíme pryč. Trošku jsme se napakovali. Máme plný kapsy munice a máme, jak se o tom s časem? Ne. Vydáme se dál k tomu voutu, přeci jenom nechci tady strávit tolik času. V každém případě sem se vrátíme, ještě máme tu úkol, který by mohl být zajímavý. Nejdříve se ale vydáme asi sem nahoru, číhneme to tady, protože je nějaká velká budova, které bych se možná taky podíval, pokud to bude možné. Co ty, cowboy? Vítej mezi... Co koukáš dolů? Na mě koukej. Co, kočko? Jdem dál. Jo, no, je to tady pěkný, hele. Pěkně takhle oplocený. Barikády, hop. Oni to nepřeskočíme, mi chci říct. No, tak dobrá. Dobře, tak to obejdeme jako slušní občané. Spořádání. Šup. Tak. Tady nějaké potrubí. Tady musíte nějak dávno něco... Ale jo, hele, sprcha. Dáme si sprchu. Máme docela velký batoh, to jsem mi netušil. No každopádně, to šup. A oh, příjemný. Oh, lokneme si trošku. No, kdo ví, co tam teče. Ale pokračujeme dál, nemám moc času. Takže, přímo před námi by měl být vles do toho valtu. Oh, kytička. Budeme vzbírat lek karolínský, proč ne? Masterchef, budeme potom vařit třeba, nebo nevím, co s tím. O, nepřítel, tamhle, vidím tě. To je strašně hnusný a potom zůstává takováhle hnusná. Vidíte to? Budeme čistit třeba. Bez toho, jo, dobrý. Bam. No, tohle mě nezajímá, to mě nebaví. Tak, jdeme. To je hustý. Co to? Sparks. Jo, a to je asi... Hihi. Taky zajímavý. Na bum mám docela dost. V každém případě to snad vypadá divně. Tamhle to nebudu rozebírat, tak v něm nic určitě nic nebude. Tam budou jenom nějaký takový, nevím, maso a nevím co ještě, to nepotřebujeme. Zbytečná zátěž navíc a vstup je někde. Půjdeme tudy nahoru. Máme se svou kámoši? Kde tě mám? Brune nebo Bone? Bune? Bun? Bune? Bun? No, jde za náma, to je hlavní. Takže, něco mi říká, že tady k té šipičce, co? Je to on, čo? Bůne, dej za mnou. Jo. Yep. Ty, ale fakt ty lagy jsou strašný, musím s tím něco udělat do příštího videa. A vidíme přítele. Co se zač? O, Gekon, je to Gekon, že jo? Nevidím přes ty... Jo, yep, je po něm. A další. Ty, ale on je fakt užitečný. Fuj, fuj. Blé. Ohni, k čertu s váma, zlatý Gekon. Táhni. Hej, co není boukáš? Ježíš, střílej. On ho zabil. On ho zabil?
Jak zabil? Co to? Jak by mohl zabít Buna? Co se nechal zabít? Bra ho nechal zabít. Ne. Budu spojit ten oděv. A brýle, bude mi jako fréři. Sakra, ale on mi umřel. No tak aspoň nemusíme řešit dilema, kterého partiáka si necháme. Vezmeme si sluneční brýle, jako správný BDS, no jo, to vončo. A to zlatý Gekon jako mají docela páru teda, no, jak tak na to koukám. To jsem teda nečekal, že mi ho tak rychle zabijou. To je zrada. Tamhle vidím Gekona. I see you, motherfucker. Moc nepoužíváme vac, ani jednou jsme se netrefili. Pum, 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 pum. Furt nic moc, hele. Nějak nám to nejde. Nabíj. Nabíj. On skáče, ten humusák. Já ti dám čenichu. Pum. Tak. Vejce jsme našli. Vajíčko, oh, další. O, oh, máme nový úroveň. Novou úroveň. Kam se dáme? Do čeho? Kde máme málo věda? Dáme si jeden bodík do vědy. Napište mi důle do komentářů, kam se mám dát body. Já vím, že jsem měl takový build, ale teď konám u sebe. Nevím, kde ho mám. Takže tak, léčení, energetický zbraně. Používám energetický zbraně, dáme si na 30. A zbytek se nám vědy řešeno. A nebo do přežití, co? Ne, to nepoužívám. OK, a perky. Jdeme dolů, podívám se na mé perky. Teď já tady. Nepotřebuju. Noční pták, no, nám je celkem jedno, ale po nocích moc nerad chodím po nocích, protože to není moc vidět. Finesa. Není to špatný. Rychle tasení, no, to mě zase tak netrápí. Rychle přebíjení by se možná hodilo víc. Není špatný. Ne. Možná. Jú. Další implantáty, ale to zatím nepotřebuju. Zlatokop, o ne. Tvrdák, to už máme. Ty odolnost vůči poškození. To by se nám možná v budoucnosti hodilo, ale zatím ne. Mně se líbilo to finesa. Větší šance na udělení kritického zásahu. Proč ne? Beru. V každém případě. Radiace. Nic moc příjemného, jdeme dál. Jo, je to tady. Jo, navodíval 34. Našli jsme Vault. V každém případě. Já chci parťáka. A kde to bylo? Kde jsme měli toho? Jezero Las Vegas. Tábořiště. To bylo tábořiště Mountain Shadows, že jo? Takže skočíme tam. Mám ještě chvilku čas. Rád bych se podíval do toho Vaultu. Jsem natěšený. Mám rád Vaulty. Chci tam. Chci nějakou akci poranou. Bitku nebo něco takového. Takže hurá. Ale potřebuju tu Victory, Claru. Jak se jmenovala? Baby, kde seš? To nebylo tady, to bylo ještě dál. Tady totiž nikdo nebyl. Obchodní stanice? Možná? Upřímně řečeno si to fakt nepamatuju. Přece jenom. Po té době to člověk lehce zapomene. Ale přece jenom parťáka potřebuji a určitě si ji budu víc opatrovat. Takže, přímo před námi a tady vidím, to je ona. Michelle. Sorry, jsem si tě splet. To nejsi ty. Jsi to ty Veronika, no jasný. No. No, už nemám parťáka, no. A pojď, cestovat se mnou. No jasný, jdeme. Oh! Třeba? Jen pokud ke mně budeš od teďka upřímná. Ano, ale budu si tě držet zkrátka pod bičíkem pěkně. Skláně si mi uvedla v omyl, ale jo, pokud se budeš chovat upřímně. Jú, pomocný písař. Blá, blá, blá. Jdeme. Dám ti buchačku, hadry nějaký. Energopěst? Určitě. Lékařská brašna. Dám ti Chinese. On měl tu Chinese Assault Rifle. To střílí na 5,56 mm. Dáme ti určitě víc nábojů. Můžu jí dojít náboje. Já tyhle ty náboje moc nepoužívám. Těch 110, proč ne? Lepší, když se bude mít
Jak bránit? Určitě ti dám i Stimpak, aby jsi mi neumřela. Doufám, že je můžu používat. Jestli ne, tak je to její pluser. Morfium. No, morfium prodáme. Dáme ti kůži. Já nepotřebuji tu kůži, nechci, aby mě to tížilo, pak to prodáme, střelíme to někde, krevní vlajíček, kabinet, zůval, tu mám ty hadry, co měl za hadry, jak se to jmenovalo? Žoldácká uniforma, kde to je? Nebo nějaká uniforma. Stimpak, 4 stimpaky, to ti bude muset stačit. Oděv, lonesko, zabijáka. Vem si, co uznáš za vhodný, koně si běhy v tomhle, to je mi fuk. A ona útočí s energo pěstí? Nechám to na ní, já nevím. Napište mi, s čím je nejlepší do komentářů, to bude asi nejlepší. Tak, ale teďko, nebudem to zdržovat, chci už do nějaký ty akce. Takže, v každém případě, šup do Valtu, nebo aspoň k němu, a něco jsem se chtěl podívat, na něco, jsem se chtěl podívat, a už nevím na co. To je ta skleróza, to stáří, asi mi to nedělá úplně nejlíp, sakryš. Něco jsem se chtěl podívat na mapu. To je jedno, jdeme dál, jdeme do Valtu, nebudem to zdržovat. Jo, chtěl jsem se dívat, co je to ten perk, co jsme dostali. Perky. Pomocný písař. Super, takže s Ponkem můžeme trošku víc fungovat a kooperovat, geniální. Tak. Radiace lehká, ale jdeme dovnitř. První poschodí, jdeme tam. Jsem zvědavý, co tam bude, jestli tam budou lidé, nepřátelé, jsem napjatý úplně. Tak. Tak co pak to tu máme? Baby. Je tu docela tma. Houbičky. Hudba. Rozsvítíme si. Dum. Moc nám to nepomohlo, ale píše nic. Je tu fakt tma. Jestli nic nevidíte, tak sorry, já toho nevidím moc víc. Vidím nepřátelé. Ježíš, neběhej mi tam. Ti sejmu ještě. Fuj. Ježíš, já nemám na ty hnusáky, to je fakt hnusný. Radiace. Jsou fakt hnusný gekoni, nemám je rád, jsou přerostlý ještěrky. Fuj. A moc toho nevidím. Nevím, kudy se mám vydat. Podíváme se na našeho Pip-Boye, který nám vždycky dokáže poradit doprava. Radiace nám nedělá dobře. Pomoc, rad X. Tak, už by nám to, no, přibývá nám to asi stejně rychle, nebo možná trošku pomalejc. A fakt vidím velký kulový a vidím nepřítel, někde. Až na mě vybafne. Je ten uchylák. Oh. Leva přední noha, ustřeli mi ti nohu. Pšum. Pšum. Dělej, střílej. Nemáme čas na tohle. Oh, tam je další nusák, fuj. Oni koušou. Zdechni. Nové části těla? Umřeš mi? Jo, ona se píchá. Fetička. Pích. Hele. Fety. Co? Už je fresh. Dobrý, ještě jsme jí dali ty stimpeky. Fuj, jsou to tak hnusný. A oni koušou. Normálně dokážete si to představit? Co je dobře mě rafnul. No, zlomenina, nic moc. Hele, dáme si něco k jídlu. Čištěnou vodu, vepřová s fazolkami. Aby jsme se trošku hýlnuli. A teď kam nevidím vůbec nic. Doprava, tudy. Já fakt vůbec nevidím nic. Jo, tudy. Jo. Ať už jsme na konci. Nejseš přece žádný srap. Fakt nemám rád takovýhle temný poschodí. Zbrojnice. Ne, já se spíš bojím, jako co najdeme v tom voutu. Vidím světlo. Vidím světlo na konci. Ghoul? Ghoul? Ne. Obyvatel voutu. To není úplně nejlepší. Přebíj si, střílíme. Jelej. Fire. Bum, bum, bum. Fuj. Co to bylo? Bone fragments. Kombinéza voltu 34. To je blbý. Otevřený vrata a
obyvatelé nejsou úplně... Fuj, to je hnusný. Jak si člověk odvyknul hrát Fallout, tak fuj. Co to za ním? Je jich tu fůra, jsou hnusný. Zdechněte. Člen bezpečnosti Vaultu, no, chudáci zbulovateli. Jasný, radiace. Uhni, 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 všichni. Boju na dálku, Veroniko. Jsou silný docela. Se musí nechat. Veronika mi nesmí umřít. Neumřela mi. Zdechni. Má ránu, ale ne. Nebudeme riskovat. Tak. A já se bacha, kámoško. Pokecáme s ním. Ona chce fakt nablízko nějakou zbraň. Dobře. Napište mi do komentářů, jak to udělat. Nebo co je lepší, jestli to umí s něma bouchačkama, nebo radši fakt nechat nablízko. Já se bojím, že do ní pak občas střelím. Přeci jenom, co je tohle? Zlatý gekon, aha. Že taky si nemají rádi s gekonama. Ručička, nějaký pařátek tady. Pohodička, klídek. Bone fragments, to je ta kombinace, to jsem omylem deko vzal, no dobře, nevadí. Jdeme se podívat, co to tam, co se tam vlastně stalo. A nebo možná, že to neslyším až sem. Hnusáky. Kde jsou? Tady je někde byl. A už zmizeli. A fakt vidím velký kulový. Je tu tma. A oni kaď na mě vyběhnou za chvíli. Čo? Radiace je všude, to je nepříjemný. Haló? Je tu někdo? Já jsem tady. Paf. Rusáci. Čekám na vás. Vlac nereaguje. Jsou dole. Ej, tady... Ne. Jsem fakt ve dvou se to líp táhne, tyjo, koukám. Já vás slyším. A už je připravená. Veroniku, ne. Jdu tam. Obyl to Voltu. Let's kill him. Kill him. Ty brýle, to je fakt fešák. Tak, kámo. Cigara, beru. Jo. Stairs, to se otevřelo. Kde seš? Kam utíkáš? Co tam děláš? Sama. Štet knusnej ty ghoul. Bych chtěl vždycky jakoby pravačkou potom nasadit jakoby ránu tím... To nejde? Ne, to zamíříme. Vždycky mu jako pravačkou potom, když přebíjíme, nebo když budeme chtít přebíjet nahoru, tak komu dát prostě dělo, pažbou. A ještě jsou další nepřátelé někde tady poblíž. Co? Ne? Ne? Všechno v pohodě, jo, říkáš. Fajn. No, já si myslím, že pro dnešek to bylo dost. Nevím, jak dlouhý to bude, myslím, že kolem půl hodinky by to mít mělo. V každém případě, v příštím díle víte, kde jsme skončili, kde začneme. A napište mi nějaký zajímavosti do komentářů, kam bych se měl vydat, co bych měl neměl přehlídnout. Co to je? Tady jsem. Už jdou? Tam něco střílí? Ne, to je elektrika jenom. To je kámoška. Já jsem fakt vždycky leknu těch hnusáků. Oni jsou fakt hnusný prostě, já si nemůžu pomoct. No, pauzu. Takže, díky za zhlédnutí toto videa, pokud jste to teda dokoukali až sem, pište komentáře, lajkujte, sdílejte, odbírejte, opět mi pište nějaký rady na nějaký mody, já se pokusím nějak vypilovat ty lagy, nebo nějak tak prostě si s ním trošku pohrát, přece jenom ten stařík, na kterým to teďko hraju, už není nejnovější no v každém případě, asi tak. Jinak, co mám v plánu do budoucna? Určitě už chci rozjet ten Empire. Mám v plánu, nechci už tě ukončit, chci tam trošku něco ještě rozjet. Určitě bych rád pokračoval v kampani za Ameriku. Možná tu konfederaci, těžko říct, to ještě se uvidí. Mass Effect bych, jak jsem říkal, rád bych ho dohrál jedničku. Pustím se do toho, doufám, že mám safe schovaný, myslím si, že bych měl mít. A v budoucnu samozřejmě Mass Effect 3.
Stejně tak už jsem říkal, že bude nějaká nová série, na to se můžete těšit, na tom stále trvám, ale ještě se na to musím chvilku počkat. V každém případě teďko tento týden, nebo respektive do neděle už asi nové video nebude, dneska je pátek, takže v příštím týdnu bych určitě rád vydal určitě Fallout a nějakou tu dotičku, pokusím se už něco provést s těmi Empire. V každém případě ještě jednou děkuji za zhlédnutí a mějte se krásně a zdraví vás Mirček Čagos.